on potom vytáhne ten svůj notebook a prohlásí ti, že já tady mám nějaký vygenerovaný text, který spolu přečteme. Jo. Jsou tam dvě řádky nad sebou a vždycky jeden čtu já, jeden čte on, hnedka za sebou. Jo. A takový ty šílený postmoderní věty. Jo. La, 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 la. A to já mu říkám, chlapče, tohle to není ono. Tohle to už jsem dělal před 30 lety, v 80. letech. Když jsem studoval první počátky umělé inteligence na univerzitě tady, tak jsme dělali ještě na děrný štítky. Teda. A už jsme psali normálně jakoby počítačem vytvořený text. Jo. A jak jsme se, náš úloha byla prostě vlastně jazykově dně filozofická, uvědomit si, kde je to poetično. Jo. Když vidím text na stránce knihy, tak to jsou černý nějaký znamínka, že jo, rozsypaný tam do tábek. Znám ten jazyk, takže si je dovedu spojit do slov a ty slova mají významy, ty můžu najít ve slovníku. Jo. A nebo teda už je znám, protože používám ten jazyk dlouho. A teď je to krásná řeč, je to poezie, jo? Anebo to je próza. Sděluje to informace o něčem, anebo to vytváří v duši toho čtenáře obrazy a city a nálady. Jo? To je ten rozdíl mezi poetickou řečí, protože poezis ne, je tvoření v tom starém řeckém smyslu. Jako i řemeslo, jako, že když někdo by postavil nějaký vodní mlýnek, jo, nebo tak, tak to je taky tvoření té poezie. Čili my tvoříme z toho textu, z těch značek, tvoříme význam. A nebo ještě k tomu tvoříme náladu, cit a obraz. Jo. Tvůrčí prostě. A to je ten rozdíl mezi tou poezií a tou prózou. Ta poezie prostě jenom předává informace a tam je pokud možno záhodno, aby ten význam toho slova byl ten slovníkový význam. Aby se všichni jako jak mluvčí, tak ten příjemce dohodli, že ten význam je tento. Protože je to vhodný text pro vědu, že jo? Nebo próza je vhodná pro vědu. Ale když je tomu čtenáři tak si povoleno nebo přímo jako vyžadováno jako, jako teorii literatury, že musí si vytvořit působivý obraz, jo, a mít jako cit, jo, prožívat cit, jo, při čtení toho textu, tak je to poetický text. Jo. No a abychom si tohleto uvědomili, že to vzniká ve čtenáři, tohleto poetično, že to není v těch řádkách v té knize, jo. My můžeme říct, text je poetický, protože tady je ten text zkrácený a ty slova mezi dvěma řádkama nebo ob dvě řádky mají podobně zakončený jako ty písmenka, jo? To by byl nějaký ten rým, jo? Nějaká ta struktura toho rýmu A, B, jo? První řádka končí třeba houpou, no? Třetí řádka koupou, no? Druhá řádka ve vodě, čtvrtá řádka na seně, vodě, seně, houpou, koupou, no? Člověk řekl, ok, to je podobný. Tak je to poetický text. Jo. To by byla strukturalistická analýza, že by jako na podkladě toho pohledu na tvar
že to je strofa básně, že to je jako doprostřed textu, doprostřed stránky a je to kratší, že jo, a má to podobný konce, že jo, tak by mohl říct jako i pouhým pohledem, člověk, který nezná ten jazyk, jo, že to je lirický text, že to je báseň. Strukturálně. Ale přitom by vůbec nic necítil, že jo? A neviděl by žádný obraz. Jo, to by byl právě ten vědecký přístup, kdyby prostě jako literární vědec rozlišoval prózu od poetického textu pouhým pohledem na tvar, na strukturu, jo. Písmen. Ale ten pocit, ta nálada a ten obraz čtenáře tam není. Ten se musí vytvořit v duši čtenáře právě v momentu toho čtení. Tomu se říká tady konstituce, protože to je vlastně z oblasti fenomenologie, jo? Protože ten prožívaný cit a ten uzřený obraz, který čtenáři jakoby nabudí a evokuje, jak se říká, četba toho textu, je něco, co se nedá změřit. Nedá se to prostě jako zafixovat, jo? Nedá se to jako ty řádky, jo? Jako ty řádky, jako to schéma toho rýmu, jo? Je to prostě to nezachytitelné. To všech se říká subjektivní, že? To niterné, to prožívané a každý čtenář to prožívá, prosím, jinak. Takže jsme nacpali, já jsem měl dva projekty tenkrát. Napsali jsme jakoby takový jednoduchý počítačový program, tenkrát se to psal v nějakým jazyce, to ještě vůbec to byla taková spíš jakoby složitější jenom logika, jo. A jak má vygenerovat věty, jo. To znamená, tady bude podmět, tady bude přísudek, tady bude jo, třeba vlaštovka, že jo, podstatný jméno. Sloveso letí, že jo, pak se bude variovat ta vlaštovka, že bude malá, velká, rychlá, že jo, tak tam bude zase celá kolonka pro přídavný jména, jo, tak místo té vlaštovky tam může být žába, ryba, les, Franta, Marie, kamarád a tak dále, podstatný jména. Pak tam budou ty slovesa, jo, celá kategorie sloves, celá řada letí, běží, skáče, stojí, nachází se, má, nemá a tak dále. Různý typy sloves, transitivní, netransitivní, že? Slovesa, které vyžadují nějaké doplnění, koupil zmrzlinu, transitivní sloveso, vždycky vyžaduje, když koupil tak něco, že jo. A nebo běží. Franta běží, je netransitivní, popisuje tu činnost, pohyb Frantíka a nemusí to mít nějaký cíl, no, nebo objekt, jo. No a potom se to sloveso ještě mohlo taky proměnit pomocí příslovce, že jo, rychle pomalu nahoru dolů, že jo, často vlevo doprava a tak dále. Neohrabaně, krásně a tak dále. No a pak se ještě mohlo dát jako lokální příčestí, kde se to děje, jo, třeba ve vodě, na stromě, nebo i času, že jo, včera, předevčírem, nebo la, la, la. No a to se tam naládovali, čili se tam pro každý to
tuto kategorii se dala celá dlouhá řada možností výběru. A pak to ten počítač normálně vychrl za sebe na těch velkých záchodových papírech a takový byly ty archy, které ještě vylejzali z toho děrného štítkového počítače, který byl velký jako auto, jo. A z něj vylezla takový nadchlanej text, tam bylo 750 vět. Ty jsi o tom pročetl si každej a zakroužkoval si ty, který mu připadali jako poetický. Jo. Což se skutečně stalo, že z těch 750 vět asi bylo, jako dejme tomu, 20 takových skutečně, že by člověk řekl, hele, to je poezie, jako to zní dobře, to je zajímavý obraz. To vzbuzuje cit a třeba tři byly vyloženě jako světová poezie, člověk by řekl, jakože když znal poezii, když četl, jo, romantickou liriku a moderní liriku, těch viděl, no to jeste, tohle je moderní, tohle je romantická, jo. Dobrá věc, jo. Jenže tohle to všechno vznikalo v nás, v těch čtenářích, ne, ten počítač tam jenom bezmyšlenkovitě jenom jako pomocí toho programu, jako mrtvá matematika, algoritmus, to tam prostě nachrl všechny ty kombinace a měl to hned hotový, jo. A nic potom neprožíval, no. A to jsem si uvědomil, že ten význam textu vzniká vždycky jenom v tom, kdo ho čte, jo. A pak nakonec se to rozšířilo na ten vůbec model komunikace, že jsou signály a že jsou významy signálů. Že? Signály jsou vždycky materiální nosiče, či nosiče nějaký měřitelný, že? Strukturálně popsatelný. Že? To můžou být oblázky, seřazený třeba na cestě v lese do tvaru šipky. Ty oblázky jsou ty signály, jo. Materiální nosičem jsou teda ty kameny a signál je celý ten tvar toho, že to je do šipky, ale význam, že jdi tamhle, vzniká pouze v duši pioníra. Jo. Takhle řeknu, jo, že jsme to třeba na pionýrském táboře takhle prožívali. Jo. Když tam proběhne kolem toho liška, tak jako vůbec ten význam jako nevytvoříš. Vidí jenom ty kameny a když nejsou nějak jako k jídlu nebo neohrožují, tak je prostě ignoruje jako kus přírody. Že? Může tam čmuchnout a pro ní je nosič významu, je třeba molekula nějaké substance, kterou ona intenzivně cítí a zjistí, tam na to šáhla lidská ruka, jo. To ale ona tohleto si neříká. To jí jenom prostě jako odradí, má to pro ní význam nebezpečné. Pryč, nebo pozor, jo. Ani to slovo pozor a nebezpečí a pryč ona neformuluje ve svý liščí duši. Instinktivně prostě jí to jakoby odrazí. Můžeme mluvit potom o té teorii těch morfognických polí, jo? Že ty kameny, které jsou tam položené, uchovávají v sobě prostě informace ty kladoucí ruky. Jo? A ta kladoucí ruka je lidská a tohleto celé pole, když ho prožívá liščí duše a my víme, že duševní prožitky jsou vlastně po té nejmodernější teorie mojí. A Ruperta Sheldrakea jsou průměty, jo? Je to splynutí morfognetických polí, jo? Podobného typu, když jsou podobného typu, tak tam vzniká význam, jo? Který je druhově a byl speciální, že jo? To. Pro lišku má jiný význam to než pro toho pioníra, že jo. A když jsou
druhovi velmi odlišný ty morfologické pole. Tak buď nedojde vůbec k tomu průmětu, že? Čili liška neví, co že? Třeba nějaký kytky, že jo, který plní nemá naprosto žádný, jakoby, žádný význam, žádnou funkci v jejich životě, tak je třeba ani nevidí, že jo. A nebo to má ten odpuzující. Aniž bychom viděli, co to je, co nás odpuzuje, přesto nás to odpuzuje. No a tak jako zúžil na tu literární vědu, na jazykovědu mi bylo jasný, že význam textu vzniká tedy vždy ve čtenáře. Pa, pa. A jak to studovat? To jediné, co je měřitelné, co by se dalo považovat za tu vědu, je ta struktura toho textu. Ten strukturalismus, tohleto studuje. Ale ten už předpokládá, že ten strukturalista, ten vědec, vlastně tomu textu rozumí. Že? No, bylo by možné, že by někdo studoval třeba arabský texty, jako Čech, jo? A vůbec by neuměl arabsky. Ani slovo, nic, ani jenom by prostě se koukal na ty kliky háky, na ty kaligrafické znaky, jakoby. A porovnával je. Takovýhle situace jsou třeba archeologové, jazykovědci, kteří zkoumají zaniklý jazyky, které zanechali ale nějakou písemnou nebo znakovou stopu. Jo. Tak oni si berou ty texty a studují je jako normálně rozsypané značky, že jo? A snaží se najít mezi nimi nějaký řád, jo? Protože to zase k tomu člověk musí být jazykovědec, aby věděl, že lidský jazyk, jo, je systém značek, který mají význam, že jo? Ale odvozený je to od čeho? Je to odvozený od lidský řeči, že jo? A co je to řeč? To je zase celá řada, a můžeme tedy říct systém, tónů, T-O-N-E-U, tónů. Tedy mají význam, a ten význam je nutno jako mít bohatý, je nutno mít bohatý repertoár významu takového systému tónů, takového výběru tónů, jelikož těch tónů je jistě omezené množství, protože ty tóny vycházejí z čeho? Ty tóny vycházejí z lidského řečového ústrojí, jo, což jsou plíce a ústní dutina, zuby, jazyk. Ty se musí tak poskládat, aby vznikly rozlišné tóny A, E, I, O, U, samohlásky, A, E, I, O, U. To si to zkuste, to vidíte, že tvarujete pusu, jo, špulíte ty tváře a roztahujete rty a otvíráte a zavíráte pomocí toho kloubu, jo, mezi horní a dolní čelistí. To takhle otvíráte a zavíráte tu pusu, přivíráte, jo. A tím se mění ta rezonanční jeskyně, jo, nebo ta hlubina vašich úst, jo, a k tomu ještě proudí s výdechem vzduch z plic a je rozechvívaný hlasivkami, jako takovou štěrbinou, jo, která jsou svaly, tenký takový svaly, který se napnou a vytvoří takovou štěrbinou. A když ten vzduch vychází s výdechem,
od A, E, I, O, U, A, I, O, U. Můžete to jako tvarovat všelijak. Ale ten tón, ten základní tam musí být, že jo, ten základní, který bude tvarovaný. No, takže to omezeno, no. A potom samohlásky, že jo, to byly, ta souhlásky jsou P, T, K, M, N, R, S, Š, tak si je napište, jako vemte si abecedu A, B, C, D, E, F, G, H, H, I, J, K, L, M, N, a dejte to pomalu, lehněte si k tomu a pozorujte, v jaký pozici máte jazyk, v jaký pozici máte rty a jak je otevřená ta pusa, jo. A B, to vidíte, okamžitě se rty se sevřou, napnou a vytvoří se počátek toho B, ale to B zazní teprve, až když ty rty od sebe odpojíte. B. A aby to znělo, tak se v češtině přidávají taky ty samohlásky za ty, jo. Aby se neříkalo jenom B, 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 říká se B, C, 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 C. C, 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 tam jsou C, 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 C. Ten jazyk natlačený na horní patro, že jo? C, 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 C. OK, a pak se to takhle naplne, se to otevře. C, D, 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 jazyk není jenom natlačen, D, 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 nejbliž je špicí zabodnut jako do toho horního patra před zuby, jo? Nebo za zuby. A takhle to dále do všech. M je zajímavý, že jo, tam jsou zavřeny ty a vzduch vychází nerušeně, ale vniká do nosních dutin, no, nevychází přes rty, vychází patrně trochu nosem. Dalo by se to změřit možná, kolik vzduchu vychází nosem, když říkáte ma, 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 ema, ma, ma, so, o, my se máme, ma, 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 en, úplně jinak, en, je ten, en, je, horní patro zase je, není je přitočený jazyk, proud vzduchu nemůže odejít z pusy, opět rezonuje nosní dutina N, ale jinak žádná. Na, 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 štěrbina ne. Štěrbina mezi jazykem a horním patrem, přičemž jazyk je stočen do takové ruličky. Jo. OK. Tak víte, kučelok, jak je to hrozně zajímavý. Jo. Takže to může strávit hodiny pozorováním toho, jak ten váš jazyk tvaruje pro každý písmeno. Špička jazyku vztyčená k hornímu patru, ale mezi tím je štěrbina, jo, a ten vycházející vzduch jak si rozvibruje tu špičku jazyku. No a každý jazyk tohle to má jinak. Jsou jazyky, který má takovýhle zvuky třeba. Jo, já nevím, že nějaký, jo. Všechno, co je možný, jo. Těch možností je celá řada, ale přesto je to konečný, jo. Porovnání třeba s matematikou, jo. Nebo s počtem rostlin na zemi, nebo tak, počtem hvězd a takhle. Nebo kombinací, v jakých se můžou navzájem k sobě postavit listy a větve v lese, že? Pa, pa, pa. No a z toho se muselo potom vytvořit, musí se vytvořit ty významy, aby ty tóny měly významy, tak musí být odlišný ty zvuky, že jo.
padá, padá. Něco padá, jo. A jak kdyby se změnilo jedno písnino, tak by se měli změnit to p na začátku na la la, lada, lada, mada, sada, šada, kada, rada. Vidíme, že to tam, to dlouhý A, je tam takový jako už vyčlenující. Spousta ten písmen tam nemá jako funkci, že by změnilo význam. Ale když to A na konci zkrátíme, řekneme rada, sada, jo, tak už máme význam, novou změnu, cvišu na R a S, rada, sada. A mnohé další, jo, mnohé další, to do nekonečna tohleto. No a tohleto se poznalo podle toho, že když se změní písmeno, nebo když se změní část toho tónu, jeden tón, když se změní, tak prostě se změní význam, že jo. A to potom ty písmena napodobujou. Ten znak musí být odlišný, aby se změnil význam celého toho, té skupiny znaků, která se odděluje potom u nás třeba mezerou, to je slovo, že? Byly ale doby, kdy se ve středověku psalo i v Evropě jako neodděleně, jo? A ty mezery si musel ten čtenář sám doplnit, možná, že to byl takový jakoby trik, jako aby to čtení prostě bylo jenom pro ty vyvolený kněží, kteří se v tomhle tom vyznají. Byl první večer, byl první maj, Hrdličin zval kulásce hlas a tak dále. A takhle ty poetické věty, jo. Kdy vznikají ty obrazy, jo. A ty nálady a ty city. Jo. Tam nestačí, aby ten literární vědec měl ten text. Jo. A teď tak, jak jsme udělali teď, to byl fonologický výzkum, jo. Strukturální fonologický význam. Že by ty tóny jako takhle rozlišil a prohlásil, protože tady to zní takhle a takhle, tak to slovo má takový a takový význam. To taky je část toho výzkumu, ale ta podstata té poezie je, že ten čtenář vidí obrazy, jo, a prožívá city. Podle toho, jestli byl sám v květnu někdy zamilovaný, jestli se na to vzpomíná rád, jestli viděl Hrdličku sám někde, že jo, v přírodě. Du, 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 du. Jak si dokáže představit, nebo jak v něm se objeví ta představa večera. Majohevo večera. I když v té první sloce třeba není řečeno, kde se to děje, jo, tak nemůžeme si představit večer bez jakoby přírodní scenérie, že? No, a nemůžeme si představit tu Hrdličku, když jsme opravdu básničtí čtenáři, jako třeba vycpanou, že? Někde v kabinetu, že? Du, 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 du. Ono musí někde sedět a vrkat, že? Du, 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 du. A už prostě jenom ten fakt, že tam je nějaký hlas, který to říká, jo. Tak si ten citlivý čtenář prostě do toho vklouzne, jako oblíkne si to lirické já, jo, prostě stane se tím básníkem, když je dobře, když je jako citlivý, jo. A už jde prostě, už může dokonce i vidět, jako buď tu postavu toho básníka, že jo, a je to z romantické doby, tak už může vidět, že má třeba klobouk, nebo černé sako, nebo, jo, nebo rozevlátý vlas a
nějakou halenu, jo, a může ho vidět, jak jde, nějakou krajinou, kde se stmívá, večerní nálada a volá tam hrdličina a je zamilovaný, že to už všechno cítí, vidí. A nebo může vidět dokonce, nebo může se cítit jako ten básník, může vidět, jak on sám jde tím lesem, jo. Jo, a tohle to všechno se nedá nějak jakoby změřit, jo. Zanést do nějakých tabulek, jo. Tak to já jsem zkoumal tak, že když mi to došlo, jo, že to tajemství těch lirických textů, jo, je v duši těch čtenářů. No, tak nezbylo nic jiného, než jsem si oslovil jsem asi 20 spolužáků a známých. Říkal jsem, hele, tak já ti tady budu přečtit nějakou poetickou básničku krátkou, nebo ty si můžeš přečíst sám a pak se tě budu ptát na to. Buď upřímnej, snaž se být upřímný a říct mi, co skutečně si cítil a co si viděl. Už jen myšlo o ty obrazy a o ty city. Jo. Používal jsem tehdy básně německého básníka Paul Celan, který psal takový jakoby haiku, takový krátký, ale obrazně city jakoby básně. Pamatuju si, že tam byla jedna, která popisuje, jak letí orel podél skal na pobřeží moře. No a teď jsem chtěl, nejlepší bylo, když jsem řekl, popiš mi to, jak to vidíš. Jo. A pak jsem se ptal, no tak mu říkal, no tak já vidím orla třeba, jak letí podél skál. Já. Dobře, tak to je to ono. No. To je v tom textu, ale vidíš ho ze zhora, nebo vidíš ho ze spoda. Že jo? Vidíš ho velkýho, nebo vidíš ho malýho, jo? Jakou barvu mají ty skály? Mají nějakou barvu? A nebo jsou hladký, jakoby na Šumavě, někde na Konoších takový, jakoby obelisky, nebo jsou rozeklaný, jako někde v Alpách, nebo jako jsou jako ještě hodně roztřepený, jako jsou třeba někde na Krétě, jo? Dobře. A to moře, kolik ho vidíš? Vidíš to jakoby, z jakého úhlu to vidíš? Vidíš takhle zhora toho ptáka, jak letí a pod ním kousek toho moře a potom ty skály? A nebo vidíš to prostě z vejšky nějaký, kde máš obrovský rozhled a vidíš celý veliký kus moře, jo? Ty hory jsou malý vlastně z té vejšky, že jo? Nad tím ten ta... Tak to jedné, ten obraz byl různý, velmi různý, to mě překvapilo. Jo. A ten cit, jo, ta nálada, který to vzbuzuje, jestli tam je prostě taková povznesená touha po dobrodružství, jako rozlítnout se za tím ptákem, jo. A nebo jestli tam je taková romantická, jižanská okay, vzpomínka na to, že třeba když někdo byl na tom jihu a tam třeba jako zažil něco hezkýho a byl na nějakých skalách a tam skutečně viděl to orla, jako jsem viděl já, když jsem vystoupil, jako pro výstup jsem udělal jako direktissimo, velice nebezpečný výstup na jednu horu na Krétě sám. A tam jsou skutečně orlové, jo. Tam mají jako, jsou tam hájení. Jo. Tam se divil, kolik takový orel potřebuje snad 20 čtverečných kilometrů pro svůj, nebo i víc, jo, pro svůj areál, takový pro svůj... Oblast. Tak prostě jsem tam lezl po těch skalách a viděl jsem, že tam jsou jakoby možnosti, kdy ty orlové mají ty hnízda, jo.
tak jsem se tam jako jim poklonil. A pak docela s velkýma obtížena a s odřeným zadkem jsem se dostal na ten vrchol. A jak jsem přišel k té vrcholové knize, jo, tak zavanul prudce vítr. Jo. Takový teplej a už se smívalo, jo. Už padlo slunce. Do moře v dálce, jo. Na západě. Jo. Já tam sám úplně. Jo. Zažil jsem něco jakoby takového dost existenciálně otřesného, protože jsem, no, můžeme říct, že to bylo velmi nebezpečné. Zvláště, protože jsem tam byl sám, jo. A najednou prostě zavane ten vítr pod tou skálou, že já jsem na vrcholu, že, tak já jsem na té špičatém vrcholu, jako, a ze spoda zavane vítr a vznesl se tam orel nahoru, jo. A těsně, relativně blízko, jo, blízko mě se vznese a ten vítr ho nese. A on tam krouží nade mnou, nad tím vrcholem a kouká na mě, jo. A je to jako v březnu, jo. To znamená, a koukám, předtím jsem potom jsem kouknul do té knihy a tam byl poslední záznam z nějak října loňského roku. Čili tam jako celou řadu měsíců nikdo nebyl. To. A ten orel je tam doma, jo. A ten orel možná, že si všiml toho, že jsem prolezl kolem jeho hnízda a že jsem se mu poklonil, jo. A ten orel je ještě jako v mytologii Zeus, jo. To jsme v antice, jo. Jsme na jihu Kréty, jsme dávno před Řeckem, jo, ještě jako. A dole je potom jeskyně Sichro, jo, takže jsme na city v horách Dichty, jo. Takže tohle je ta bájná jeskyně, kde jsem měl, kde byl Zeus vychováván, jo. Takže tohle to všechno se spojilo ve mně do toho citu vznešeného antického dobrodružného momentu, jo. Hrdosti, síly, a ten obraz mě úplně utkvěl v paměti. Jo. Jak on tam kroužil nade mnou a v jednom momentě prolítnul dost blízko mě a koukal se mým svým orlým okem do mého oka. To jsem měl naprosto jasný takový zášlech mýtického tušení, že to Zeus sám mě pozdravil. No a jak chcete tohleto dostat z té věty básnický orel kroužil nad skálou, jo, ve večerním slunci, jo, nebo podal skálu a dole šumělo moře. Jo, zajímavý úvahy a jenom abyste si uvědomili, jaký je rozdíl mezi skutečnou hlubokou jakoby analýzou poetické řeči a tím slovním salátem, který nám cpou denodenně do uší a do nosu a do očí prostě v těch masových médiích. Jak upadl, jak zdegeneroval, jak se zjednodušil ten komunikační proces, jo, ten komunikační pochod, ta výměna informací už naprosto není poetická, není tvůrčí. Už nemáte vůbec, jako většinou, to není dvoustranná komunikace, kdyby se naslouchalo. Jo. A kdyby bylo vědění a hluboké přesvědčení, že je to velice, velice subjektivní, co ten druhý cítí, prožívá, vidí a jaký význam přisuzuje mým slovům. Du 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 du
Že musím mluvit pomalu a popisovat svoje vlastní obrazy, své vlastní city, když chci skutečně autenticky něco sdělit, jo? A nechat tomu druhému dost času, prostoru, aby si tam doplnil svoje city a svoje obrazy. A pak si je můžeme vyměnit. A pak můžeme říkat, co vidíš, co rozumíš, jaký význam má pro tebe tohleto slovo. Co cítíš při tom a tak dále. A ne si mlátit v hlavě nějaký fráze strašně rychlé, který nemají žádný obraz za sebou. A nebo mají prostě jenom takový, jak mám takový často pocit, takový napětí z úženého hrdla, nějaký lahve, kde musí prostě vyjet co nejvíc značek, tyve. Řvou, jo. Reportéři řvou a vyrážejí ty slova, který nemají jakoby nějaký subjektivní význam, nebo jsou to jenom jako povrchy, jo. Rovnou tam můžu dát nějakého robota, že jo. Protože robot, který čte, jsou už takové zprávy, jsou, že to čtou roboti, že jo, nebo komentáře. Ten dokáže prostě algoritmicky, čili podle programu, přisuzovat tvarům určitých znaků, digitalizovaných, že jo, znaků, určitým tvarům přisuzuje tóny, které uměle vznikají v nějakém reproduktoru. Jo. A to jde tak rychle pomocí, že jo, toho softwarového programu, jo, že to zní jako lidská řeč. Jo. Jestli je to hrozně namáhavý, jo, na počítačový tyhle ty experti a ty inženýry to udělat, aby to opravdu mluvilo, takovýhle robot, takovýhle stroj, na podkladě textu, který se tam jako napíše ve Wordu. Ale je to znakem toho, jak jsme upadli, jak jsme zdegenerovali jako lidský druh, že už nám vůbec nejde o ty niterný obrazy a niterný city a o to, že každý to prožívá trochu jinak, protože už jsme vůbec ten lidský faktor zrušili. Mluví roboti, kteří neprožívají žádný významy, žádný city. Jo. To jsou prostě jenom automatické stroje, které přisuzují tvarům písmen, přisuzují tóny reproduktoru. Tóny, no, hrozně rychle, ale tím se ztrácí rychlým mluvením, takzvaným kecáním, jo, a hůčením, nebo jsme to řekli česky, tím frázovitým prostě kecáním, jo. A ještě pod tlakem času, jo, když už vlastně dopředu je rozhodnu to, co to má znamenat, jo. No tak to je úpadek normálně komunikace lidský, že jo. Z tohoto důvodu jsem se potom rozhodl opustit tento výzkum umělé inteligence. A dodnes prostě vidím, jaký důsledky to má, jaký obrovský omyly vznikly ve všech těch jazykovědných a komputerových směrech, jo, tyhle ty komputerové lingvistiky a teorie komunikace, když se zapomene na ten základní prostě kategoriální rozdíl, že významy
se konstituují, čili se rodí individuálně, vždy jiné, částečně jiné a pouze v lidských duších významy lidské řeči, ať už mluvené nebo psané. Okay? A nejdramatičtější, největší rozdíl v uzřených obrazech a v prožívaných citech, které jsou inspirované textem, je v básních, jo, v lirických textech. Ale i takový dobrý romantický román, jo, třeba Julius Zajer, že jo, písně Šošany nebo tak, jo. Popisuje velice, velice bohatě tu přírodní scénu, jo? Povětří normálně a z toho tvary, barvy, formy, že jo? Rostlin, stromů, řek, jo? Předmětů, tam nějaký ty kánoe faraonů a pyramidy a palmy, jo? Zářící slunce, žhnoucí písek a tak dále. Když se to jedná nějaký takový exkluzivní romantický krajin, jako v Egyptě, že... No ale když se to jedná třeba o takového toho májovýho prostředí toho Karla Hynka Máchy, že jo, tam kolem Divína, že jo, kolem toho jezera Břehyně, že jo. Lesy. Měsíce, hvězdy. Postava zamilované bledém měsíčním světle, tu jejich štíhlé ramena, stříbrem ozářené vlasy, to všechno je možno vidět, cítit do detailu a tím se obohacuje naše duše, protože něco vidět musíme, že jo? A tím, že nám ten, a něco cítit musíme, když chceme číst básně. A ten básník, ten dobrý, nám obohacuje to naše niterné oko, že si dokáže představit víc a víc, jo, a obohacuje nám ten repertoár citový, že prožíváme něco, co bychom třeba sami ani neprožili. Jo. A tady je to jasný, tady nikdo netvrdí, že by jako umělá inteligence mohla psát básně, jako, nebo že by mohla být zamilovaná, nebo že by mohla, jako, že bychom to vzali tu krabici, v které je to software, že jo, a to hardware a postavili to na, do lesa někde pod Děvínem nebo pod Bezdězem, nevím, jestli to byl Bezděz nebo Děvín, a Bezděz to byl spíš, jo. A tam bychom nechali ho za majového večera pod úplňkem snít, jo, a zamilovat se a z toho z té tiskárny by potom vycházel ten první máj, ty vole. Nesmysl, že jo. K tomu patří celý ten život, celé to zrození, celé to mládí, celé ta puberta, celé ta známost, utváření té známosti mezi milenci, že jo, které potom té májové noci tam prožít, to vyvrcholení, že jo, romantické nebo i tragické, milostné a tragické. Čili tady to úplně jako bouchne člověka do nosu, že to nelze, ale v těch prozaických textech, tam to prostě se, tohleto vědomí se ztratilo o tom, že význam vzniká jenom v duši čtenáře
A začalo se jako počítat s tím, že přenos informace je vlastně přenos znaků, které mají přesně jako definované významy, jo, slovníkové nebo nějakého prostě odborného slovníku, jo. A tím pádem je možno vyloučit ten lidský faktor, toho člověka jako příjemce možno vyloučit, protože všichni příjemci by měli v zájmu toho, jo, přenosu informací rozumět totéž, protože proč? Protože se podle toho musí potom jednoznačně rozhodovat a jednoznačně jednat. A co vám to připomíná? No, komunikaci v nějaký válečný situaci nebo v nějaký výrobní situaci, že jo, kdy jde o efektivitu a dokonce i o život, jo. Takže jako informace musí být jednoznačný, jejich význam musí být jednoznačný, aby se dalo okamžitě podle toho jednat a buď úspěšně utéct, nebo se bránit, nebo začít vyrábět efektivně nějaké součástky, tyhle, na běžícím páse. Tyhle. Tam nemůže prostě ten dělník se zasnít a říct, aha, teď vidím prostě jako žluté krátké šrouby, ne? A ten jiný, ach, ano, ano, ano. Já vidím modré, tlusté, zahnuté šrouby, tak je tam dáme do těch karoserií. A mě ta karoserie připomíná bárku Chironovu. A mně zase vůz Heliův, no to tady vohneme trochu, a trošku to tady zapálíme, aby to mělo to sluneční, ten sluneční žár v sobě, že jo. Takhle pracuje umělec, jo, sám, bez toho, aby měl nějaký denní penzum, že musí zašroubovat v jedné šichtě 380 šroubů do přední osy i nějakého auta skvělově vyráběného. Nebo že musí vyrobit 15 nautilů, jo, na výstavu, na 15 uměleckých výstav, jo, za sebou, jo, na nebo na různých místech a všechny musí být umělecky perfektní, takže bude dělat jako sériově, jako v Číně. Jsem četl někde, mají dneska město, kde jsou malíři, jo, to město se stává z malířů prostě. A ty fejkujou, ty dělají dokonalý kopie Leonardo da Vinci a Van Gogh a Picasso, jo, a stříhají to. A jsou tak specializovaní, že mají skutečný barvy olejový, mají skutečný plátna, ale sedí, jdeme tomu 50 v řadě, když dělají Van Goghovu slunečnici, jo, známý obraz. A každý je specialista na něco jiného. Tenhle je specialista na ty žlutý listy. Tenhle je specialista na ty čárky hnědý barvy v těch žlutých listech. Tenhle je specialista na to zelený pozadí vpravo nahoře. Tenhle je specialista na to zelenomodrý pozadí vlevo dole. A teď se takhle posunujou ty archy a každý tam domaluje to svoje a na konci vyjde ten perfektní Van Goghův prostě jakoby kopie, ale vypadá jako originál, protože ty barvy jsou tam skutečně nanesený jeho stylem, či dost tlustě, jo. A Američani si to kupují na nějakých burzách a mají to doma a tváří se jako kulturní lidé, že mají jako originál Van Gogha, jo. Když jako všichni vidí, že to je kopie. Takže vidíte, že ten proces ztráty subjektivní jedinečnosti, jo, a citového prožitku, který měl ten Van Gogh, když maloval ty slunečnice, on neopakovatelným způsobem, jedině on v celé historii planety Země prožil tohleto. Tak se to změní v sériovou výrobu a už to rovnou připomíná tu sériovou výrobu, že tam je pás, takový lidský pás, jedou tam ty archy, jo, když jsou to plátna a každý z těch
robotů čínských, když jsou to malíři, specialisti, to jsou spíš grafici, že jo, umějí těch několik pohybů tam střihnout a je to tam a další je to dělají celý dny, že jo. Takže vyjede nakonec třeba 50, za tu šichtu mají 50 těch fangogů, tyva. To je konec, jo. To je konec skutečného umění, že jo. A je to hlavně konec toho prožívání, protože ty malíři tam, ty grafici vůbec nic neprožívají, to se týče jako ty celý scény, toho okouzlení tím obrazem, nejvíc oni třeba můžu dokonce poslouchat nějaké zprávy nebo rádio a nudějí se a těšejí se na pauzu, že si zakouřají třeba to. Ještě uděláme 10 těch fangogů a pak si dáme normálně cigáro. Hrozný, no. To je stejný jako v těch výrobnách na běžícím pásu, kde se vyrábějí ty auta, že jo, kde ty dělníci kolikrát musí oznámit dopředu, že chtějí jít na záchod, jo, aby tam zastoupil na ně nějaký univerzální dělník, který dokáže ty všechny, jo, a tam několik těch minut bude za ně šroubovat. Jo, tak tyhle to všechno mě šlo, takhle se mi to honilo hlavou a pak jsem se rozhodl skončit s tímhletím výzkumem umělé inteligence, protože filozoficky řečeno je to nemožné, aby byl stroj, aby měl duši, jo? Aby prožíval individuálně, aby měl city a obrazy, protože nemá duši, protože nemá tělo, jo? A ty signály, který se tam přenáší pomocí, že jo, těch drátů, anebo jakkoliv to dělají, že jo, dneska, jsou pořád jenom signály, jak jsme řekli na začátku, jsou to materiální znosiče nějaké signální hodnoty, jo. Ať už je to třeba ta Morzova abeceda, víte, tak to jsou ty, ten tón akustický, jo, buď je krátkej, anebo dlouhej, ta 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 a ten, kdo to přijímá, ten to má nacvičený, že každý té sekvenci připisuje jedno písmeno a to se potom z toho se tvoří ten text. Jo. Ale ten význam toho textu, ten musí nakonec přece jenom konstituovat, jak se říká, prožít a stvořit někdo, kdo rozumí mnohem, mnohem složitějším kontextům a celý té situaci, do které ta Morzova zpráva je, ty signály, do kterých jsou zasazeny, ten děj tam musí být, jo, to dění, které předcházelo. Zatímco ty archinstichy, tyhle ty umělé inteligence, Artificial Intelligence, künstliche Intelligenz, jsem to studoval v němčině, tak jsou prostě vyloženě jenom mrtví nahromaděný nějakých drátů, nějakých relé a nějakých čipů a nějakých, jo, takových můžou mít třeba i jako elektromotorky připoutaný, přišroubovaný k těm centrálním jednotkám, který potom pohybujou jakoby umělýma končetinama, jo, nějaký bytosti, jakoby, nebo není bytost, nějakého stroje, na podkladě jako algoritmických příkazů, jo, když natrénujeme ten stroj, když přijde tato série znaků, a ty budeš registrovat pomocí toho niterného nějakého systému vyhodnocování prostě bytů, jo, tak zapni tenhle ten elektromotorek. A to se stane. A ten stroj zvedne jakoby část sebe, jo? Kus toho materiálu, který je na konci toho elektromotorku, nemůžeme tomu říkat ruka, to je kus materiálu, ten za pomocí toho pracujícího elektromotorku se zvedne, jo? A ten signál, který tam byl daný v lidský řeči třeba i, zní zvedni ruku. To. Jenže ten programátor musel dávno předtím, než toho robota tam jako prostě předvádějí, naprogramovat velmi složitě celou škálu
prostě ekvivalencí mezi rozpoznáváním určitých jako digitalizovaných tvarů a příkazem, jaký a kdy a jak elektromotorek se má zapojit. Jo? A to znamená, že ta věta, ta akustická věta, ty tóny, které vycházejí z úst toho člověka, když řekne zvedni ruku, tak ty zasáhnou čidla ty umělé inteligence, čili vlastně toho stroje, jo? To jsou receptory, nějaký reproduktory, který jsou citliví jako ta lidský ucho. Jo? Lidský ucho taky reaguje mechanicky pomocí toho bubínku, kovadlinka, třmínek a ty kůstky to přenášejí na vnitřní ucho, jo? Kde je líkvor, kde je tekutina. Ten tón se přenáší tekutinou a zasahuje ta vlna rozšiřující v tekutý médium, zasahuje chloupky, měmní chloupky v lidském uchu, které vyrůstají z toho sluchovodu, jako, ne, z toho šneku, a ty reagují na ty proměny tlaků, že, při tekutině, a přenášejí ten signál dál, myslím, že jako nějakou chemickou nebo elektromagnetickou cestou se to mění, ta kvalita toho signálu z těch akustických vln se stají vlny ve vodním médiu, mezi tím byl přenos pomocí mechanických jako kůstek, že jo, pak to přechází do těch tenkých chloupků, kde se buď se to dělá klasicky, myslím, nějakou chemickou změnou, nebo rovnou do elektromagnetismu. A ty axony, mozku, ty nervy, to přenášejí dál, tu excitaci, která má určitý takový, jak se říká, vzorec, že jo? To stlačování a uvolňování těch vzduchových vrstvech mělo určitou frekvenci a určitou hloubku a tak dále. Je to neuvěřitelně jako detailní a potom nakonec dorazí do části šedý kůry mozkový někde, jo? Kde je takzvaný ten auditivní kortex, jo? Dorazí nějaký signály v podobě elektromagnetického prostě přenosu v těch nervových buňkách, že jo? V těch axonech nervů, že jo? Tu nervových buňek. Jo? A to víme ještě, že do detailu to potom se děje pomocí nestability akčních potenciálů, to znamená, že na membránách těch nervových buněk jsou nacpaný a nahromaděný, nashlukovaný jsou kationy, aniony, myslím, že to je magnézium, nebo kálium a nátrium, ne? Kationy, aniony, a ty se prostě jakoby pomocí různých takových spádových momentů přesunujou přes membránu, která to umožňuje nebo znemožňuje, jo? Tam hraje membrána důležitou roli. A dochází teda k té excitaci toho proměnou toho plus minus, jo, potenciálu elektromagnetického. No a tohle to je poslední, co může zjistit ta neurofyziologie. Pak je black box, nikdo neví. A domnívám se, že nikdo nikdy vědět nebude, jak dojde k té tomu, že ten, kdo slyší, jo, zaslechne tóny, které mají význam pro něj, zvedni ruku, jo. Tam je black box a to nikdy nevyřešíme v laboratořích, protože se nedají a neměly by se zaměňovat signály, to jsou ty poslední stopy, jak jsme teď popsal, ty proměny těch fyzikálních kvalit toho přenášeného signálu až do těch elektromagnetických excitací, jo, kationů a anionů na membránách nervových buněk. Pořád signály, jo, pořád měřitelný, ale bez významu. Ten význam tomu přisoudí člověk díky tomu, že je mluvčím tohoto jazyka, že se to 1000krát a 100 000krát naučil,
jako dítě a o ničem nepřemýšlel a nic ničemu nepřisuzoval, že se to dělo v duši, v tom kouzelném prostředí, který mají všichni organismy a všechny zvířata i člověk, do kterého ale nikdy nebudeme vidět, jo? Tu nebudeme ho moc měřit. Tu, tan, da, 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 da. Jo? A ten stroj neodpovídá, ten stroj vyplňuje příkaz, který je do něj vložený předem pro všechny ty varianty, kdy ani nemůže být zaslechnutý, interpretovaný nebo spočítaný prostě tvar nějakých digitálních, jo, tam jsou ty piezokrystaly, že jo, na těch obrazovkách, nebo jak to se dělá, jako světlo jo, světlo ne, prostě nějaký takovýhle vzorec, světlo ne, světlo jo, je mu přisouzeno jako rozkaz, to nemůže být ani rozkaz, že tomu si jen rozkazuje, ten to prostě přiřazuje matematicky ekvivalence. Když tento vzorec, tak zapnout tento elektromotorek. To všechno, co se děje, že to připomíná ruku, že se to jakoby takzvaně zvedá, že takzvaně jako ten stroj poslouchá, vyslyší, a to všechno jsou interpretace lidských duší těch vědců, který kolem toho se motají. A nejsou schopni si uvědomit tu základní kategoriální odlišnost mezi signálem, nosičem signálu, že to je materiální substrát, který je měřitelný, a mezi tím významem signálu, významem znaku, který je duševní konstitucí organismu, který žije a který má tělo, který má orgány vnímání. A ten význam je konstituovaný, stvořený během tisíců let komunikace v každém národě, někdy v každé krajině, oblasti trochu jinak, že jo? Pro lidi, jo? I zvířata mají toto, i zvířata mají duši a slyší, hmatají. A přisuzují tomu ty svoje významy, že jo? Které jsou spíš instinktivní, že jo? Takže tohle, když jsem všechno prozkoumal, tak jsem skončil s tou umělou inteligencí a věnoval jsem se poezii, že jo? A literatuře v tom klasickém slova smyslu. A zkoumání toho, jak je ten poetický text, literární text, jak je strukturovaný na povrchu, jo? Co můžeme vidět. Pak dále, jak je strukturovaný, nebo jaký má význam, když mu přisoudíme všem těm slovům, těm větám a tím syntaktickým strukturám, k tomu musíme znát ten jazyk, samozřejmě, ve kterým ten text je napsaný. Když mu přisoudíme význam jako slovníkový, jo? A jaký to je význam, když to mu ho přisoudí jeden určitý čtenář, který má určitý osud, určité vzdělání a žije v určité kultuře a v určité epoše, to bude pokaždé jiné, že jo? Se mluví o tom, že jeho recepce třeba Shakespearea v 16. století je zcela jiná než v 19. století. No to protože lidi, kteří vidějí tu hru, jsou velmi odlišní, že jo? Kultura, jazyk, který mluví, se to překládá, že jo? Doba je jiná, že jo? Je tam mír, je tam válka, když se to provádí ta inscenace, ne, je tam chudoba, není tam chudoba, je tam oho, je to postmoderně někde jako v nějakém avantgardním divadle, nebo je to v tradici romantického, klasického ještě divadla, že jo? A tak dále. Pum.